že ahoj, já ti vítám u nového videa. Stále připomínám, že se můžeš připojit na můj server, jo, který je už momentálně v kapitole, že se můžeš připojit a už normálně hrát. Není to jakoby, že ho ještě stavíme, ale už je zcela hotový, jo, a máme tady hodně funkcí, například, že když napíšeš lomeno shop, tak ti to napíše, tak ti to ukáže prostě menu, kde si můžeš vybrat věci. Například tady máš tools, takže můžeš si koupit věci, které jsou, dá se říct, celkem i levné, jo, ale tady je celkem drahá lopata, ale protože když tady najedeme na bloky, tak vlastně můžeš prodat hlínu za celkem dost peněz, jo, takže je to celkem business. Tady máš prostě hodně věcí, máš tady dokonce i elitru, heavy core, máš tady, dá se říct, úplně všechno, takže jo, takže neváhej a joini se na náš Discord server, který ti dám dolů do popisku, jo, takže neváhej a joini se.